těšíme, děkujeme za spolupráci s takovým partnerem, jakým je Národní muzeum. Byla to pro nás velká čest, je velká výzva a věříme, že i v budoucnu budeme na podobných projektech moci participovat. Je to samozřejmě velice zajímavé téma, jak v současnosti, tak i při pohledu do minulosti. Pro nás je to zajímavé v tom, že můžeme nabídnout určitý potenciál, tu možnost zmapování toho, jak volby probíhaly a jak vypadaly v době, které žili třeba ještě před 20 lety. Nyní jsme v situaci, kdy se o volbách diskutuje jako o možnosti si svobodně vybrat, vůbec si vybrat, zda k volbám jít a zda využít toho svého potenciálu, svého práva na výběr toho nejlepšího kandidáta pro parlament. Ne vždy tomu tak bylo a existují i státy, kde není úplně možné toto právo demokraticky využít. Musíme si to vážit, musíme si to ocenit, musíme si také připomínat to, jakým způsobem ta možnost volby v minulých režimech, zejména v tom komunistickém režimu, který jsme prožili, jak byla limitována. Takže o tom všem výstava, domnívám se, je. Měli jsme možnost teď do ní krásně nahlédnout a skutečně mimořádně zajímavá, velmi interaktivní, takže věřím, úspěch výstavy, věřím, že přiláká zejména mladé abonenty, mladé studenty a že touto cestou se dozvědí o tom, jak se volební právo a jeho podoba měnily a modifikovaly. Takže přeji výstavě úspěch, věřím v úspěch a věřím v další spolupráci. Díky.